Mazda 6 MPS, sportovní a nejsilnější sedan Mazdy s benzínovým 2,3 turbomotorem a pohonem 4x4, je vhodný jak pro každodenní a běžné použití, tak i pro temperamentní a sportovně založené řidiče. Tento vůz má navýšený výkon ze standardních 260 koní na 292, což zaručuje dostatečnou dávku emocí a dokáže rozhýbat auto na stovku za 5,8 vteřin. Vozidlo je v dobrém a udržovaném stavu, má na jeto 130 000 km, druhého majitele nikdy nebylo havarované. Pravidelné kontroly a výměny kapalin jsou prováděny v autorizovaném servise, poslední byla provedena před 500 km. Standardní výbava tohoto vozu zahrnuje xenonové světlomety, později doplněné o LED osvětlení, vyhřívané elektricky ovládané kožené sedačky, autosoustavu Bose s 8 reproduktory, subwooferem a CD changerem na 6 CD a mnoho dalších věcí, které řidiči zpříjemní jízdu. Na vozidle bylo provedeno mnoho úprav. Mezi nejzásadnější změny patří výměna výfukových svodů a koncovek za svody Korksport Exhaust System, což vozu dodává pikantní a nezaměnitelný zvuk. Další úpravy provedené na voze jsou vzduchové sání Fujita, blow-off ventil, G-Ready Type RS, zkrácená dráha řadící páky, výměna brzdových kotoučů a desek za kvalitnější a účinnější od značek Ferodo a EBC. V interiéru přibylo LED osvětlení, UBS napájení, AUX pro zapojení audia přes jack a informační jednotka Dashhawk s performance testy, ukazateli hodnot z řídící jednotky a datalogem. Dodatečně také doděláno sklápění zadních sedadel, které se standardně u tohoto modelu nesklápí. Přímo na tomto voze byly provedeny i stylingové úpravy v podobě originálních chrom doplňků a pokovení skel.